Básnici a Bardové. Poutníci, la, řemeslníci, milenci a farma, tanečníci, kluci a holky malí, do země, slunce, větru, la, deště, květu čmeláků, veverek šikovnejch jsou, la, zakoukaný, když prochází se lesem, la, z vílu, když tam tančí, jančí, nikam nespěchaj, já nic neměří, nepočítaj, tak přímo v duši země jsou doma, v chrámu života. La, a matka země, co je v tobě i ve mně, v každý buce těla, v každém citu duše tvojí je ta matka na. Jo, miluje a maluje, tvoří nás, proměňuje. A nabírá kluci holky naše city a nálady, protože to jsou vlastně její prsty a její dlaně, její oči a ne, je duše. Jsou ty duše každého citlivého člověka. A zvířátka samozřejmě, všech zvířátek, všechny zvířátka jsou citlivý. Všechny rostlinky jsou citlivý. Nemají ty své prožitky, zkreslený. Takže matka země, jak teda je v tobě i ve mně. Matka země. Už na to chroustá v duši svojí. La.
přirozeně a zcela nutně. La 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 natahuje dlaně, prsty svoje, la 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 skrz ty básníky a poutníky, přenesníky, zahradníky, skrz všechny děti země. Obrovskou sílu minulosti má, la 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 la, všecko krásný, silný, opravdový a živý. Všecko to prožívání světa svýho přirozenýho, zrozenýho ve všech organismech, má v sobě nadupaný vyšší svojí mohutný. Proti týhle mocný vlně života těch pár století matematickýho žvanění abstraktního myšlení přírody trancování, la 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 la, yeah, ho ho ho, piškvorkou užvaněnou prázdnotou zaduní. Zaduní, la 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 la, srdce země zaduní. Všechno palala, tohle žvanění abstraktní, la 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 la, života ničení, příšery technologie, ohohoho, zbraně všechny, la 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 la. Duše vyhaslí.
duše. Jo, la, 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 plný abstrakcí a vzorců paragrafů. Budu rozpuštěný, spláchnutý, sežehnutý. Jo, kluci, holky, protože Matka Země jednak má ty své ohromné síly. My víme z dějin Země, že mnohokrát došlo k velikým katastrofám, takzvaným. No ale z pohledu Matky to byl vždycky očistný, jakoby lázně, jo? Když potřebovala posunout, nebo když cítila, já nic nepotřebuje. Když život, jako jo, biosferický život se buď rodil, že jo, tak museli nejdřív být všelijaký ty proměny, aby vznikly elementární podmínky, že jo, pro život tady. Aby tady byl kyslík, aby tady byla voda a vzduch, že jo, a látky biologické, které by se daly proměňovat. A to se dělo miliardy let postupně. Za přispění kosmických sil, že jo, vždycky úplně zírám s papulou otevřenou. Snad je to pravda, ale když se dovídám takový věci, že veškerá voda, jo, která je tady na planetě, kdysi dorazila sem v jádrech malých meteoritů, jako molekuly, po výbuchu nějakých jiných sluncí nebo jiných galaxií. No ale když si uvědomíme, že třeba takový bombardování meteorickým deštěm, který přinášel různé prvky, jo, trvalo, já nevím, třeba 100 milionů let, jo, tak nemáme vůbec ponětí o časových dimenzích Země. My, fiškuntálkové, kteří tady se myhneme jako jeden prďol, ale současně teda je ta naše současnost 21. století fantastická v tom, že tohle všechno může naše vědomí, naše vědění, teda spíš řekneme, obsáhnout, jo, což nikdy nebylo. Jako s takovou a science fiction podobnou Kurt Vonnegutově Sirény z Titanu, který jsem četl kdysi v Hodkovičkách pod krovými krásný slovanský víly v letech 78-9 před emigrací, půjčený jsem to měl z americký ambasády, nebo asi jo. Sirény z Titanu. Absurdní takový román, ale zajímavý pro to, co chci říct. Jo. Cestuje nějaká jiná civilizace inteligentní z jednoho konce naší galaxie na druhé. Jo. Přenášej zprávu nějaký zpřátelený inteligenci, důležitou zprávu, jo, no a letějí teda tak všelijakýma těma rychlostma, že jo, přesto jim to trvá dlouho. A najednou dojde k poruše reaktorů, že jo, nebo jakých těch pohonejch jejich jednotek. Lalalalalala, tak se zastavěj a raději se, co budou dělat. Zpátky nemůžou, protože to by vlastně trvalo mnohem díl, že jo, všechno ani nemůžou vlastně se pohnout, takzvaně v tom časoprostoru.
tak koukají, co je kolem a vidí, že jsou nedaleko naší sluneční soustavy. Jo. Tak tam nějak ještě na ty poslední své baterky dojedou. Doparkujou se tady někde a studujou ty planety. Jo. A zjistí teda, že pro život výhodná je ta Země, že jo, naše. Takže ji terraformujou, ještě pomůžou tomu, aby vznikla tady biosféra a postupně zvířecí a rostlinný život a potom inteligentní život lidský. Časově je to jedno, protože už jsou nějak mimo čas a prostor, jsou prostě věčný. Jo. La, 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 la. La, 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 la. No a potom teda vedou ty dějiny lidský, že jo, to by bylo jako nalezené žrádlo, jak se říká německy, gefundenes fressen. By to bylo pro všechny žrádílko, pro všechny konspirační teoretiky, bylo to je blaho jejich vánoční dárek pro konspirační teoretiky. Je veškeré události lidských dějin jsou směrovaný k tomu, aby nakonec, jo, je ta sranda v tom, v nějaký garáži, že on nebude Američan, že jo, tak někde v Americe v prdéli vlastně, někde v nějaký garáži, v Dakotě nebo někde, nějaký kutil, který si opravuje auto, aby mu spadla nějaká acetonová láhev na sváření, aby to nějak bouchlo, prostě, aby prostě se vytvořila součástka z určitýho kovu, určitýho tvaru, kterou oni potřebujou do toho svého reaktoru. Proč to neudělají sami, mi bylo záhadou, ale zřejmě to tam nějak vysvětlený, že nemůžou oni nějak jako díky té své podstatě, že jsou vlastně mimo čas a prostor, že jsou nějak nesmrtelní nebo věční, takže nemají tělo, jsou vlastně jako digitální nějak, jo. Jsou vlastně na harddiscích jako paměti nebo na celách. Prostě nemůžou zasahovat do přirozeného světa. Tak si to nechají takhle udělat, jo. A součástku si teda nějak transportujou do ty svého reaktoru a páč, odpálej dál na druhý konec galaxie. Naše civilizace teda je potom vlastně už opuštěná, je přenechaná svým vlastním vývojem. Splnila svůj účel, když jsem si říkal, všechny ty války a všechny ty velké expedice a všechny ty velké stavby a všechny ty problémy, které lidstvo mělo, směřoval jenom k tomuhle tomu. A pak bylo tě na ten druhý stranu civilizace, teda galaxie, a tam přijde tu zprávu. A ta zpráva potom zní, že když se otevře na ty druhé straně, zní nazdar z jednoho konce galaxie na druhý. Že to no takhle typicky jako absurdní, že jo, science fiction, jo. Která potom ani teda nenašla nějakou popularitu, že je spíš filozofická. Sirény z Titanu se to asi bude jmenovat, to jsem tenkrát se tomu nerozuměl, však to je jako tak nějak trošku budou blodrůžo. Sirény z Titanu se to bude jmenovat asi tak, že se zaparkovali někde poblíž Titánu, měsíce, že jo. A potom tedy, jak se zpívali nám, jako Odysseus slyšel, nebo neslyšel vlastně, že měl v uších vosk, jak tady ty sirény zpívali námořníkům, že jo, v antice, a sváděli je nějakým směrem, čili ty sirény z toho Titanu nám zpívali a sváděli nás určitým směrem jako celou civilizaci, jako celé lidstvo, aby jsme vyrobili tuhle tu součástku. Tak, to byla jenom ilustrace, jako literárně, je literárně jako taková literární. Já jsem si to
na to vzpomněl v moment té mé přednášky tady, že ten meltdown. Když mi napadla taková jaksi střeštěná ideje, obraz jsem tedy spíš viděl, obraz. Že podobným způsobem, jo, byla matkou Gájou, planetou naší, biosférou, duší, jo, země byla, jak si umožnila tato technologická evoluce lidstva, technologická epocha, aby vznikly hudební nástroje, jo, který potom bardům, zpěvákům, básníkům umožní opěvovat tu krásu země. A vidět jí jako krásnou vílu, já mám jich pět, podle potřeby, podle nálady, podle krajiny, podle ročního období a světla a mám vílu slunce, soláru, maluju si. Mám vílu Gáju, vílu země, ve skalách, rostlinách a stromech. Ahoj Gájo. Gája má vždycky krásný šaty, který jako jsou v přirozených barvách té krajiny, kde se s ní setkávám. Jo. Solára má na samozřejmě zářivý sluneční šat a Solára vždycky připlouvá na sluneční bárce a má v ruce, když vystoupí, že ona na mém břehu z těch slunečních moří. La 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 la, tak má v náruči děčátko. Syna slunce. La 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 la, který je upletený v duši soláry, v duši slunce a v mé duši, básníkově duši, v morfogenickém poli barda, jo, la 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 la, poli jeho duše a to se splývá se sluncem, jak miluje to slunce. A v tom průmětu těchto polí podobně jako Apollo podle orfického mýtu, jo, zachytával paprsky slunce na struny své lyry a moduloval je, proměňoval ty světelné paprsky. Za podpory té hudby, za vibrací ty hudby ve své duši, ve své božské duši. Moduloval paprsky slunečního světla to chromatické světlo, jsou tu duhovou spektrálnost moduloval, transformoval na jakousi takový pauzák, takový model, jako takový matrix člověka, jo. Člověk byl tedy potom podle orfického mýtu stvořen ne z bláta hlíny a z duševního slova, a teda božského slova, což by se dalo používat taky jako nějaký ten matrix abstrakce, že jo? Nejbliž podle Apollon, podle orfického mýtu Apollo stvořil toho člověka z vibrací strun slunečního světla a ze svého duševního pole a z toho duševního pole slunce. Thank you.
Tak podobně je tady bard moderní. Opěvuje ty elementární víly země a slunce. A předvádí tak, vyvádí tak matce, jo, zemi a slunci a hvězdám a měsíci, protože mám ještě i noční bohyni, vílu elementární noci, jo, Lilith, jo, říká, která je plná černé hlubiny a stříbrných hvězd. S ní jsem byl mimochodem v roce 2003, jo. Pozemského času. Časem míry jsem s ní byl na velkém magickém, mystickém výletě do středu galaxie, o tom jindy. Ale no to s tím souvisí. Vám to řeknu později. Ale pak mám ještě vílu vod, že jo, okeány krásnou, která vystupuje z moří, jezer a řek a na jejím krásném těle se perlí kapky vody. A je mladá, krásná, plodná, vášnivá divoká, jako ta plodnost vody, jo. La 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 la. Pak mám nebo znám nebo konstituji ve svém vědomí nebo zřím magickým okem barda ještě vílu větru, že ovzduší, éteru. Která má krásný dlouhý vlas, který se převaluje ve větru a proplejtá vrací. A je zlatý sluncem, že kolikrát často tedy, jo, padá mi na ramena. Takže dám tedy jak mají těch pět elementárních vejíl, jo. Slunce, země, větru, vod a noci, přičem do toho slunce patří i oheň, že jo. Takže v tým pohádce o lásce, barda a víly země, jo. Dochází neustále ve všech epochách lidstva k tomu, že biosféra, je příjemně vzrušená, nebo dal by se jít ještě v morfogenickém poli, je brnkaná, je hlazená, je prostě jí prostě nabízeno těmi bardy, jo, aby se stala krásnou vílou bohyní, ale nikdo ji neodhaluje nějak, nebo ji někdo ji brutálně nějak nechce využít, nebo poznat, nebo pochopit, nebo využít, jako ten mladíček ze Saisu, Novalise, který chtěl odhrnout ten závoj Isis, bohyně života. Což znamená metaforicky, že chtěl jí změřit, spočítat, poznat jí svým analytickým rozumem, chtěl vědět, o čem to je.
zatím vlastně se mu zjevila pouze nesmyslná prázdnota. Jo. Protože analytický rozum nikdy nemůže prožít tajemství, může jenom změřit rozměry váhy, délky, jo, napětí, jo, kyselost a tak dále. Proto Bard zachovává úctu, jo. Dálku zbožňuje sice svoje víly. Splývá s morfogenickým polem živlů, jo, vody a jezer a řek, sluncí a moří a hor, větru, noci, měsíce, hvězd. Ale nikdy nechce ty své víly zastavit, zaškatulkovat, změřit, využít je jako nějaké elementární síly pro pohánění strojů. Wangava mangara, což dělá ta objektivní, že jo, přírodní věda. Atomové bomby chtějí prostě využívají sílu slunce, termonukleární reakce, tam je ještě syntéza, ale oni to zrcadlově napodobují, prostě uzavírají ty elementární síly do laboratoří a do přístrojů a nutí je chovat se podle jejich potřeb egoistických a dokonce i dosahovat tlaku a teplot a forem sloučení, které nejsou náruči biosféry. Jsou přesně podle toho Francis Bacon, jeden z největších teroristů přírody, znatel moderní vědy, že jo, metodologie, který psal o tom v 16. a 18. století, že se příroda musí zavřít do laboratoře a musí být napjatá na mučidla přístrojů, aby se z ní vyždímala a vylouhovala a vypálila, vytlačila ta esence, což vlastně je ten matematický vzorec jejího fyzikálního tedy uspořádání. Dokonce píše, že musíme vytvořit teploty a tlaky, které nejsou v přírodě, abychom ji tedy vyslýchali a vyrvali to tajemství. No, tak to je počátku zániku lidstva. Že kdyby nebylo Bardů, říkám vám, který v každém století, v každém věku se obracejí k zemi jako k víle a s úctou a láskou a obdivem a obdivem milenců, jo. La, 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 la. Tak byl lidstvo už dávno bylo spláchnutý, sežehnutý, odstraněný nějakými obrovskými přírodními katastrofami. Jak se stalo v dějinách už několikrát, v nám blízkých dějinách, během toho vymírání různých druhů, že jo, vždycky tam byly nějaké ty velké katastrofy, že jo, ledová planeta, nebo ten výbuch vulkánů, že jo, po celém povrchu planety a tak dále.
la, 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 di, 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 di. Takže tady to máte, jo. Že ty bardové, jo, a milenci přírody a samozřejmě k ním patří i holky, tanečnice, zahradnice, řemeslnice, básnířky, hudebnice, které milují zemi, biosféru svým způsobem, o kterém já samozřejmě se domnívám jenom jako na podkladě podobnosti, že opěvují ty svoje elementární bohy v mužské podobě. Mají svého anděla nebo boha nebo démona větru s rozevlátým vlasem. Mají svého erota, že jo. Jakoby tam mýtu slunečce, který je navštěvuje v noci. Svící, že? A nesmí tedy jako se svící teda mu kápnout na rameno a probudit ho, protože to je podobný tomu odhalení toho roucha Isis. Když o něm sní ve svých básních, jo, hudebních kreacích, obrazech nebo přesně v svých živých snech a uctívají ho i v přírodě, že jo, v paprstích slunce. Nebo v Apolónovi, že jo, no tak nějak tak. Nesmí taky usilovat o to jeho vypočítání, spočítání, využití, nalezení nějakého programu, pomocí něhož by se zjevoval. To je o tom černá magie, příkaz, formulka, možná nějaká kabalistická, že jo. Ale co se zjeví potom, není skutečná elementární síla, nýbrž projekce, a dokonce tedy s Neubauerem by mohlo říct, že zvědí se příšera ze zásvětí, která vtrhne do naší krásné země, na naší krásnou zem právě z té roviny abstrakcí. Proto se není co divit, že spousta takových jedinců, ať jsou muži nebo ženy, které vzývají ty svoje idoly, nesprávným způsobem, to je, že chtějí ovládat, teda změřit, vypočítat, naučit je něco pro ně. Takže sami jsou potom pohlcený tím démonem, kterého vyvolali. Když nepoužívám rád to slova démon, démon je u mě elementární živel v pozitivním smyslu, takže tou příšerou, kterou si projektovali sami ze svého mocenského ega do světa abstrakcí a odtamtud je to posedlo. Naopak ti moudří a citliví a skromní a opravdoví bardové a podobně jim ty básnířky a zahradnice a řemesnice a tanečnice zbožňují a klaní se,
obětují těm svým božstvům. La, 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 la. Písně básně, obrazy. Pohyby, tance. Květiny zahrady. Krásné ruční výrobky svoje třeba i. A tím se vlastně stávají opravdovými skutečnými žáky ve smyslu. Protože duše jejich je naplněná tou duši morfologickým pojem toho, co vzývají, oni vzývají ten živel, že slunce, vodu, jezero, řeku, les, zahradu, pole, vítr. A projektují tam toho svého krásného elementárního boha, že? Nebo rytíře, básníka, mága, ty a opačně chlapci, že jo, mladíci, a to znamená v tom nadčasovém pojetí, že i starší borci můžou v sobě probudit tu mladickou zamilovanost, jako nakonec i Platón použil tohodle toho obrazu. Je na té cestě za poznáním, na koňském spřežení ho vedla ta krásná víla, že jo. Tak to máme. Tak to máme vyrovnaný. Nebo ještě víc mám to, lo, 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 lo. Převážený, jo. V smyslu ta váha destrukce, na kterou se kladou všechny ty abstraktní stavy myšlení, všechny ty znásilňující formulky, které vykořisťují a vysávají zemi jako skříní na suroviny, že jo, i rabujou. A dávky z nich ty technologické příšery, jo, na podkladě universalis mathesis, na podkladě univerzální matematiky a toho světa ZV, objektivní reality, což je svět prázdnoty, nebo svět veličin a geometrických tvarů bez kvalit života. Vyrábějí ti příšery, jo. Tady nám sem lezou jakoby z toho světa jiného, z toho zásvětí abstrakcí a ničí biosféru a ničí duše i těla všech lidí, že ve válkách nebo i v těch továrnách, kde se musí pracovat a obsluhovat tyto příšery technologického věku. Počítače tady mají svou zvláštní funkci magického oka. A což můžu potvrdit jako jeden, který tím málem podlehl. La, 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 la. V moderní době ten abstraktní svět vtrhl prostě do duší lidí pomocí obrazovek, digitálních informačních nosičů. A prosím, imituje pohyb, imituje barvu, imituje zvuk, jo, imituje skutečnost, napodobuje a
proto svádí. Svádí speciálně večer, že jo, když lidé se vracejí, já se myslím a tak dále, aby do toho čučel, tak aby jim byla vysávána duše. Nechte se oklamat tím, že některé ty pořady tam jsou jakoby na obranu tohoto biosférického světa živlů. To je právě ta dvojitá past, že se vám ukáže obraz pravdy a vy zůstanete před tím obrazem, budete ho vzývat, místo toho, abyste prošli kolem něj do skutečné pravdy. Ne, obraz je jenom obraz. Na té druhé misce vah. Jsou všechny ty krásný, upřímný prožitky zvířátek, který mají rádi. Že se můžou natáhnout, že budou skákat jako verky, protahovat se ve sluneční vodě jako rybky, kroužit jako ptáci v teplém větru. Množství a množství dalších, speciálně ty mláďata všech zvířat a speciálně pro nás lidi je to příjemný pozorovat savci, že mláďata číči, pejskové, medvídkové, tygříkové a tak si milujou a válej se a škádlej se a šťouchaj se a ne. Jsou měkký ohebný, je v těle mají ty energie nově probuzený. A v duši mají čerstvý city, nálady, pohody domova jsou tady na zemi. Lalalala, ve svý domovině, a to právě duše země je. Lalalala, ve svý krásný podobě, se dívejte, někde se dívejte na mláďata, nikam nepospíchejte, v mláďatech, jo. V našem pojetí cirkulárně, či kruhově, spirálovitého pojetí času, jo. Podkladě morfogenických polí šeldrejkových. V mláďatech se naplňuje a zhmotňuje a stělesňuje právě ta druhová paměť. Jo? A jsou tady nositelem života druhu, jo? Životní síly toho druhu zvířecího nebo i lidského. A v jeho nejsilnější podobě jsou, protože se to naskládalo v nich všecko, co dostavať bylo. Jo.
No a tam zaplouvá taky, splývá s tím ta duše barda, když víly země, že jo. Když se radujou z té krásy života, opěvujou, pracujou na těch farmách a v dílnách. Záhonech a tančí, že jo, a tak dále. V tomhle je ta důležitost tělesného, tělesné práce, tvůrčí, ale že se otevírá duše a naplňuje možnost biosféry. A když se to děje, tak ta váha života, ta miska života převažuje tu misku smrti, rozpadu, umělých strojů, umělých nalad, standardních postupů, měření, počítání, prodávání za prachy. Jo. Na levé misce, dal bych říct, teď to říkám levé, protože se mi to také v městě to zjevuje, že jo. Vlevo je ten život. Tam je to moje brnkání, než jí taky doufám. A proto je velká naděje, jo, když to budeme v tom pokračovat a nebudeme to prodávat, nebudeme to měřit, nebudeme to prostě nějak kvantifikovat, jo, aby se to nestalo komerční. Umění za prachy, to okamžitě spadne zase potom na tu druhou stranu, že jo. Ztratí to ten svůj čistý náboj. Jo.